Kriste, pane, když se mi tu doznává, tak přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové, zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vy ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je invest. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hádat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru.
Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. A Tommy, Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nějaký podmáznutý politik. Zuřila bouřka. A my jeli někam na předměstí, kde jsme ho měli odpravit. Světla moc nefachali, takže jsme jeli prakticky po tmě. Přijeli jsme k baráku a chystali jsme se na to vlítnout, když se najednou zablesklo. A na zlomek vteřiny jsem na předzahrádce viděl jeho hlavu. Jen tam tak ležela, civěla, odseknutá u krku. Ale ne, tomu nevěřím. Ten samej večer už tam byla nějaká jiná parta. Nejspíš měl chudák slušnou hrstku nepřátel. Tělo nikdy nenašli. Keci. Přísahám Bohu. Hej, Tome, dobrý? Jo, jsem prochcanej, ale dobrý. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesuň nákladňáku se zbožím, ale chci, aby si jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačku. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. Opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. Thank you.
Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží jauťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kaňour. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořálku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Dneska tady někdo čekal. Platíme chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Tohle se mi nelíbí. Co za člověka zastřelí psa? Je to tu opuštěný. Do jaký prdele si se schoval?
Čau, kámo. Pánebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holt to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Onem sem! Mám ho v koutě! Nemáš kam zdrhnout! Okamžitě sem! Tulečka. Hej! To jsem já! Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojený jsou slušně. Většina cajtů z Lozheven je proti ním prd. Takový kravál, Pauli. Tome, tohle musíš vidět. Pane bože. Myslím, že Kanaďany jsme našli. Vidíš tam sama? Ne. Tak aspoň něco. Bastardi. Thank you.
vidíte něco? Jo, pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Opřete se do toho! Kde se tady všichni pořád berou? Rozsaď se povědří!
Musíme k němu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedly? Koukal jsem to. Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. Odkud se všichni berou? Zajmí je, Tome! Ježíši Kriste, kde je ten zatracený nákladák? Sakra, máme tu fízly. Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Jo.
Tak pojď, kámo, pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekecej, Same, hlavně mi tu nebreč. Drže. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Samé. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. To monstrum vzadu je obrovský. Kde sakra vzali takový auták? Yeah.
střílej! Dělej! Zniš pancíř na předním skle, Tome! Mám nápad! Tome, vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle noc? Jo, dobrý večír, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák a pak to zavu. Počkám. Tome. Teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome? Dneska jsi byl dobrý.
Jdeš pozdě. Večeře je studená. Práce. Vezmi si mě. Dobře.